Ahoj, máme tady další video a s ním i další test. Kelly's Desire. Jsou to už 4 roky, kdy slovenský výrobce přidal do dámské nabídky nová 29-palcová kola. A byl to dobrý krok. Pro rekreační jezdkyně zůstaly vanity, no a pro sportovně laděné bikerky přišly právě 29-palcový Desire. My jsme dostali do testu ten nejvyšší model Desire 90. Hliníkový rám, stovková vidlice, jednopřevodník. Pod ním jsou ještě další 3 modely, Desire 70, 50 a 30, které se od sebe liší komponenty. A než půjdu tenhle bike otestovat, abych zjistila, jak se dá na něm rozšťačit, tak tady je technické představení. Začneme tím, co upoutá na první pohled, a to je design tohoto modelu. Desire 90 dostal zajímavý odstín tyrkysové barvy a ta mu opravdu sluší. Navíc na kole najdete několik dalších detailů, a to na sedlovce nebo na představci, které společně s rámem krásně ladí. Kelly's Desire 90 je postaven na identickém rámu jako levnější modely 70, 50 i 30. Je z hliníkové slitiny nazvané Dynamic KLC Light. Rám drží moderní trendy a je tedy vybaven vnitřním vedením lanek, šířka zadní osy je ve standardu Boost. Na výběr jsou 3 velikosti S, M a L. My jsme testovali M-ko. O pružení se stará vzduchová vidlice RockShox Reba se 100 mm zdvihu a lockoutem na řídítkách. Kokpit i posed je sestaven z doplňku vlastního brandu KLS. Na dnešní poměry tu jsou užší řídítka, mají 660 mm, ale to odpovídá charakteru kola. Jak řídítka, tak představit i sedlovka jsou hliníkové. Jak už je tradicí, pro dámský bike nasadil Kelly's dámské sedlo Diverza. Je pohodlné, opatřené podélným kanálkem a pěkně sladěné se zbytkem kola. O pohon se stará mix sad SRAM NX a SX. Jednopřevodníkové kliky a řetěz jsou ze sady SX. Řadící páčky, přehazovačka i 12-pastorková kazeta jsou z dražšího NXa. Jednopřevodník má trochu překvapivých 34 zubů. Sympatické je, že délka klik je odstupňovaná podle velikosti rámu. S a M má kliky 170 mm a L pak 175. Na rávcích, opět vlastní značky KLS MedMax, jsou obuty pláště Schwalbe Rapid Drop v šíři 2,1 palce. O bezpečné zastavení se bezproblémově starají brzdy Shimano. Zde si Kelly zaslouží pochvalu za jednoprstové páčky MT501, které do ruky skvěle padnou, a 160 mm kotouče. Kolo váží 12,7 kg bez pedálu. To samozřejmě není málo, ale nesmíte zapomenout na nízkou cenu. Ta bývá váze nepřímo úměrná. Desire 90 stojí totiž necelých 34 tisíc. A teď něco z jízdních pocitů. Kratší a vzpřímenější posed, velmi dobré a spolehlivě fungující brzdy, hravost. To jsou intenzivní dojmy po prvních kilometrech jízdy. Kolo je určené pro sportovní ježdění. Díky 29-palcovým kolům si poradí i v lehčím terénu na hladších trailech. Ten, kdo je na vážkách, jestli jsou pro něj kola v rozměru 29 palců vhodná, jestli nebude kolo těžkopádné, tak se nemusí bát. Díky geometrii, kde je to hlavový úhel přes 70 stupňů, kratší zadní stavba, je kolo hbité a pěkně točivé. Velká kola mají i lepší průstup terénem, ale samozřejmě tu narazíte na lemy, který nastaví úzké pláště v šíři 2,1 palce. Ale lze očekávat, že majitelka tohoto bajku nebude vyhledávat obtížný rozbitý terén. Pro hliníkový hardtail v této výbavě jsou tím pravým ořechovým lesní cesty, šotoliny, hladké hravé traily a samozřejmě asfaltové cyklostezky. A pokud by jeskyně dostala chuť si v terénu zablbnout, dá se, i když to vyžaduje trochu technických dovedností. Holky, co baví delší výčky, pak ocení pohodlné, tak akorát měkké sedlo. Fajn jsou také anatomicky tvarované gripy s podporou dlaně. A můj upgrade? Pokud bych na kole měla něco změnit, tak by to byly pláště, protože Rapid Drop je levná verze populárních racing ralfů. Jsou těžší, úzké a díky tuhé směsi na mokrém podkladu moc nedrží. Tahle výměna by posunula jízdní vlastnosti v terénu ještě o řádný kus výš. Takže kdo zvažuje nákup kola v této cenové kategorii, Kelly's Desire 90 si určitě zaslouží spoustu pozornosti. A nejen proto, že je opravdu, ale opravdu moc hezký. Tak ahoj zase příště u našeho dalšího videa.